No, takže výstava vlastně tak trošku připomíná moment, kdy jsem před chvílí přijel auto a ty díla plus vlastně nějaký materiál, který souvisí s tím uskladněním, nebo dokonce postel, na které se opravdu spí. A tak je taková schromáž, ale jsou tu docela podstatná věc, jsou vlastně celkem velké popisky, ale nejsou to popisky, je to nějaký příběh, který je spojený vlastně s nějakým tím momentem. Možná ještě můžeme doplnit, že tomu trochu napovídá ten podtitul Expozice své pomocné archivace, na kterém se mi líbí, že působí tak komplikovaně jako mnohem složitější a komplikovanější výstavy, ale vlastně perfektně vystihuje to, o čem mluvil Robert. Když jsme podávali ten projekt na výstavu, tak se to týkalo, bylo to v souvislosti s katalogem, který mapuje nějaké aktivity ateliéru Malba 1 za dobu, kdy jsme ho společně vedli a vlastně jsme chtěli nebo spojit to s výstavou a námi oslovení autoři už přišli s trošku posunutou koncepcí. My jsme vybrali tři lidi, kteří byli vlastně z řad našich absolventů a oni už si mohli vybrat libovolný kolegy z řad aktuálních studentů nebo absolventů. No takže my jsme byli tři absolventi z ateliéru a dostali jsme prostě jako takový projekt na výstavu do GAVu, který má vlastně tematizovat jako depozitář ukládání výtvarných děl. A součástí toho projektu bylo ještě oslovit stávající studenty z celý AVU a nějak s nima spolupracovat. No a jedna ze studentek, kterou jsme oslovili, byla Vanda Kováříková. A tak můžeš tam něco. No, a já jsem teda na začátku úplně vůbec moc nevěděla, co si mám představit, jak to bude vypadat. Byl takový nápad, že se to skladování nějakým způsobem zdokumentuje fotograficky. Ale pak jsem vlastně udělala tady ten soubor těch fotek a ty jsem teda i ručně pak zvětšovala a jsem trošku i říkala, jaký já mám systém ukládání těch fotografií, protože se tomu věnuju a úplně to není to ideální. A hlavně asi důležitý říct, že to je právě to své pomocné ukládání, že to prostě, jak si to člověk uloží, tak to najde. Tak to najde. A pak přijde nějaká výstava a musí to vytáhnout, očistit, oprášit. No a rozhodli jsme nebo se to... Zrestaurovat. Nebo zrestaurovat. A nebo některé věci už nejsou, že jo? Protože to třeba v těch popiskách, který nám typograficky vyvedl Martin Odehnal, tak jsme se rozhodli to popsat co nejpravdivěji, nejdoslovněji, co se vlastně s tím dílem stalo. A některá díla už neexistují v té původní podobě, protože třeba to byl plakát, tak ten z toho zbyly jenom fragmenty, nebo to byl keramický reliéf, který se rozbil. Tak jsme se rozhodli, že to prostě vystavíme tak, jak to je a popíšeme tak, jak to je, prostě co nejpravdivěji, co nejpřesněji. A co se tomu kdy stalo? Co se tomu kdy stalo, ve který čas, kdo to měl půjčený, nebo... Kde všude to bylo? Kde všude to cestovalo. Jedna studentka AVU, Tereza Tomanová, ta dala do mapy místa, kde všude ty věci má uložené. Já ve spolupráci s tím Martinem Odehnalem jsme udělali takovou mapu a vytiskli ji. K tomu je takový betonový zavazadlo, který tak jako alegoricky komentuje to, co vlastně ty díla, které člověk vytvořil, pak jsou takovým betonovým zavazadlem.